V sobotu 3. srpna se v Semetíně uskutečnil 24. ročník pohárové hasičské soutěže Semetínský střik, organizovaný místním sborem dobrovolných hasičů. Dopolední část patřila dětskému klání, kterého se zúčastnilo 43 družstev. Ta absolvovala pouze požární útoky. Štafety dvojic byly z důvodu nepříznivého počasí zrušeny. Tato soutěž se započítává do okresní hry Plamen, které se dětské týmy účastní celoročně. V kategorii přípravka se na první příčce umístilo družstvo z Valašské Polanky, na druhé příčce byly Kunovice A, třetí byly Kunovice B. Prvenství v kategorii mladších žáků vybojovala Prostřední Bečva, druhý byl Pozděchov a třetí skončila Oznice. Ve starších žácích si pohár a ocenění za první místo odvezl Pozděchov A, za druhé místo Oznice a za třetí místo Hovězí. Odpoledne navazovala soutěž v požárním útoku pro dospělé, které se zúčastnilo celkem 17 týmů, a to v kategoriích ženy, muži a muži nad 35 let. Vítězem kategorie žen se stal tým Zošťálkové, za kterým skončili Mikulůvka a Lužná. Mužskou kategorii ovládla Lužná před Hážovicemi a Mikulůvkou. Kategorii muži nad 35 let vyhráli domácí borci ze Semetína. Na druhém místě skončila Rokytnice.